Živej. He's Tapper. Tapper. Just two of them. No. Tak dobrý, no to se mi najednou nechce moc pušovat. Počkej, Ten druhý má AR-ko. co bylo? Co to bylo? MK? Shit. Něco po ně střílelo, ale to byl oč. Možná mi to pušuje. Jaký Tapper? Genu jeden. Flashlight. Ty pičo, pěkně. You should W key right there. Backstage. Nebo musika? Music. Jak není mrtvej, vole. Jeden úplně na sračky. A jeden je uvnitř musicu. Tier 6, to, co je na sračky. Má maršála, jo, jinak by to nepřežil, to, co jsem do něho nasypal. Z náboj už. Dropni tu zbraně, ti nejsi těžký, yes. No, podle mě to vyfajtíš, jsou fakt špatný, kámo. Foldnutý stock. Hlava, ještě jeden, možná, jo. My fucking Viděl jsem. god, you're Music. crazy, bro. Music ho viděl, jo. Tam jsem ho viděl bagu, když tam proběh. Proskočil na gen. Wait. Smoke. Je rozstřílena. Zabil z 2, ne? Nebo jednoho? No, tak... Počkej, no, to není on, to není to, co... Oni zabili ještě jednoho uvnitř, který nás šel ratit. Já si myslím, že to vyfajtíš jako klidně, kdybys šel blíž, jo, takže to nemusíš, ale jestli si věříš se snipou, tak go ahead. Smoke možná crossnu. Yep. Pěkně. Fucking crazy. Celebrate, ne. Reload. I gotta give him. Dropni zbraň, no, když ne. Musí se odlehčit, kámo. Ať jsi rychlej. Už musím pušnout gázě na kresno. Pušni a schovej se, hoď nade. Rezuje už. Teď už 100% rezuje. No. Je furt možná rezlej, kámo.
My to klidně střílím, mají rozstřílený armory, klidně střílí ty DV 88, ať máš náboje. Přepáskuj si je, máš čas. Dead, headshot. Fucking insane, bro. What? Oh my fucking god. he Quiet, just- quiet, oh quiet, my- comms. A nebo doprava, ať víš, jestli je vlevo furt. Doprava rychle. Hit. Close left. Asi. Hlava. Knock, je poslední. Knock, je poslední. Jakně, ty pičo, ty seš goat, ty seš goat, crazy. Davide, ty seš goat, vole. Pěkně, You just vole. 1v4 a team. Kámo, jsi moje... Jsi... What, ty píčo, pěkně, kámo. Pěkně. Kámo, normálně, moje půlky ti tleskají, moje půlky, vole, What moje the začíce, fuck? vole. Ty píčo, tohle, ne, ty seš, Dude, I had that all ty seš shit on. goat, I had vole. all that shit Kámo, on mě, video. kámo, naluď se, jdi do píči, na mě úplně ser, mě to jedno, kámo. O, já jenom Bloodborne chci. Kolik?